Chat GPT pluginy jsou úžasné, o tom žádná. Jenže jak máte dopředu vědět, které tři pluginy na začátku konverzace vybrat? Jak vytvářet příkazy tak, aby vám Chat GPT ušetřil čas? V dnešním videu vám ukážu tři praktické příkazy a také návod, jak takové příkazy můžete vytvářet sami. Začněme prvním příkladem příkazu. Jehož cílem bylo najít tři studie, které se zabývají tématem GPT-4 ve spojitosti s programováním, a poté vypsat klíčové informace z těchto studií do souboru. Všimněte si, že vše jsem dala do jediného příkazu. Můžete tedy brát čet GPT z pluginy jako samostatného agenta, něco jako je auto GPT. Jinak řečeno, do jednoho příkazu dáte více úkolů. Jak vidíte, stačil jeden příkaz a v závěru pak mám odkaz, který, když na něj kliknu, obsahuje názvy studií, jejich odkazy a klíčové informace. Poté můžete pokračovat dalším komplexním příkazem, ve kterém už budete pracovat s konkrétním PDF souborem. Jenže k čemu slouží tyto vybrané pluginy a jak vytvářet takto komplexní dotazy? Začněme pluginy. K tomu mám jeden čipitý příkaz, na který jsem narazila u tohoto YouTube tvůrce AI Advantage. Vytvořte nový chat a začekněte pluginy, které chcete poznat, u kterých chcete vědět, jak fungují. Já jsem vybrala XPapers plugin, který jsem použila v prvním příkladu pro vyhledání odborných studií. Poté napište, co umí XPapers plugin, vytvoř tabulku se všemi dostupnými funkcemi a možnostmi. Druhý sloupec pro jednoduché, ale komplexní vysvětlení a třetí sloupec s jasnými ukázkovými výzvami. A podobně můžete postupovat i u dalších pluginů. Jenom nezapomeňte, začeknout v konverzaci ty pluginy, u kterých se chcete dotazovat na to, co umí. Jenže jak máte dopředu vědět, které pluginy budete v konverzaci potřebovat? Myslete dopředu a klidně si bokem do textového souboru odpověste na tyto otázky. Za prvé, co je cílem? Čeho chcete dosáhnout v konverzaci s ChatGPT? Pokud byste měli asistenta, jaký úkol byste mu zadali? Chcete například získat přehled o nějakém tématu nebo se chcete naučit nějakou dovednost nebo chcete uspořádat narození novou party na určité téma? Za druhé, co bude vstupem, jaké informace a v jakém formátu se mají zpracovat? Například chcete vytvořit článek a výsledek uložit do souboru nebo chcete vytvořit roadmapu na naučení dovednosti a k ní vytvořit i její vizuální podobu? Pokud si na tyto otázky odpovíte, zjistíte tak, jaké pluginy budete v konverzaci potřebovat, což si hned samozřejmě ukážeme a to u druhého příkladu. Mým cílem je, chci uspořádat narozeninovou party s překvapením. Vstupem pak budou například informace o tématu oslavy a o oslavenci. A výstupem pak bude dekorace v Google dokumentu, Spotify playlist s rokovou hudbou, dokument s událostmi ze dne narození oslavence a e-mail pro hosty. A když máte takto vytvořený příkaz, je pak jednodušší určit, jaké pluginy budete potřebovat. Pro ukládání dokumentu a pro vytvoření e-mailu bude potřeba Zapier. Pro vyhledání informací především událostí z konkrétního dne bude potřeba Web Pilot. A pro vytvoření Spotify playlistu pak bude potřeba Playlist AI. A ještě jeden tip: pokud napíšete něco jako informace nevypisují zde do odpovědi, pouze do příslušných výstupních souborů. Chat GPT nebude vypisovat zbytečně text do odpovědi, díky tomu na zpracování všech požadavků bude často potřeba jedna odpověď. A vy tak nebudete muset neustále kontrolovat, zda už vám odpověděl, či zda není potřeba napsat pokračuj. Samozřejmě se vám může stát, že v průběhu dojde k chybě. Nemusíte ale znovu spouštět celý příkaz, ale stačí pokračovat s dalším příkazem tam, kde došlo k chybě. A jen pro kontrolu Vytvořil jsem mi návrh na soubor s dekorací a jídlem. Pro vytvoření souboru bych musela dát ještě rána. A hlavní konverzaci nevidím odkaz na Spotify playlist. Ten je schovaný v odpovědi. Předpokládám, že je to kvůli tomu, že jsem napsala chat GPT, aby nevypisoval informace. A ještě si uvedeme jeden příkaz. Dejme tomu, že se chcete naučit programovat v Pythonu. V Plugin Store jste si všimli těchto dvou pluginů, které by vám s tím mohly pomoci. EdX a Dev Plugin. A pomocí dříve uvedeného příkazu jste si zjistili, co všechno tyto dva pluginy zvládají. EdX vám může najít velkou škálu kurzu, nejen co se týče programování, a spousta z nich je navíc zdarma. Můžete pomocí něj vyhledávat videa či kvízy. No a plugin Dev se potom týká technických článků. V nové konverzaci tedy vyberu edX a dev a poté ještě přidám zapier kvůli možnosti si vše uložit rovnou do dokumentu. Mým cílem je naučit se základy jazyka Python. Vstupem bude popis kurzu, tedy kurz, který je zdarma a je určen pro úplného začátečníka. Kurz bude zaměřen nejen na základy jazyka Python, ale také na základní témata informatiky. A výstupem pak budou odkazy na kurz, články, praktické projekty, kvízy. Edix mi vrátil dva kurzy. Když si rozkliknu ten první pro kontrolu, zjistím, že je opravdu zdarma a pokud se pak tady přes to červené tlačítko podívám na obsah, tak ano, opravdu se jedná o úplné základy. Přesně to, co jsem chtěla. Navíc mi plugin vrátil ještě další navazující kurz což se může hodit. Pak zde máme ještě další odkazy, například zde na článek s oběšencem. A když pojedu ještě níže, jak vidíte spousta odkazů, tak potom níže najdeme ještě odkazy na kvízy kdybych tohle měla po ruce, když jsem se učila programovat. Navíc ta možnost se kdykoliv na cokoliv chat GPT zeptat. Vím, vím, nic se nemá přehánět. Samozřejmě, že je nejlepší, pokud na chybu přijdete sami, nebo pokud chybu vyřešíte sami, jenže je velmi demotivující, pokud se hodiny nehnete z místa. No a v závěru příkazu jsem si ještě odkazy nechala uložit do souboru. A to proto, abych vám jej mohla samozřejmě nazdílet. Odkaz tedy najdete pod videem a najdete tam i odkaz na článek, který obsahuje příkazy použité v tomto videu. Dejte mi prosím pomocí tlačítka like nebo komentáře vědět, zda vám toto video bylo nápomocné. Jenom díky tomu můžu poznat, zda mám v podobném formátu pokračovat. A pokud se chcete naučit programovat, podívejte se na toto více než dvouhodinové video o programování v Pythonu, které je určené pro úplné začátečníky a které obsahuje spoustu úkolů a kvízů.